Snad to nejsnadnější, co lze říci o Johnu F. Kennedym, je to, že to byl muž plný protikladů. Prezident Spojených států nevstoupil do politiky jako nějaký buřič ve snaze provést spoustu změn. Vstoupil do ní, protože se to od něj čekalo. Kennedyho prezidentské období bylo krátké, ale přeplněné událostmi. Jehož život a předčasná smrt. Jeho vzestup. Jeho role před kamerou i jeho smrt před kamerou jsou dodnes opředeny tajemstvím. JFK a nový světový řád. V neděli ve 20 hodin na CS History.